Dobrý večer všem. Vítejte v tomto krásném memorovém sále Klaudásova paláce na akci, kterou spolu pořádají tři organizace. Spolek Praha Cáchy, těm děkujeme právě za toto místo. Akademie věd České republiky, která zařadila dnešní večer do Týdne vědy a techniky, velkého vědu popularizujícího festivalu. A potom Britské radě, která zařadila zase pro změnu tuto akci do programu, který se jmenuje Shakespeare Lives. A nebo Shakespeare žije, je to globální oslava 400. výročí od úmrtí Williama Shakespearea. A to, že Shakespeare žije právě v České republice, za to my můžeme být vděční především panu Martinu Hruskému, který je špičkovým překladatelem, přeložil celé Shakespeareovo dílo, jak asi víte, anglistou a znalcem Shakespeareova života, která je reznační Anglie. Dnes mu přijde pomoc s recitací originálního textu ještě australský herec Gabriel Andrews. A já vám přeji, abyste se dobře bavili, a než budu pana profesora sem, tak jenom pozorňuji, že po akci je možné zakoupit několik knih, které jsem dodala nakladatelství Atlantis. Tak a teď už pana profesora. Dobrý večer, dámy a pánové. Moc vám děkuji, že jste přišli. A pokusím se vám říct něco o kupci Benátském. Já jsem si to rozmyslel tak, že bych vám řekl nejdřív hlavní kontexty té hry, bez níž ta hra, myslím, by nedávala smysl. A potom budeme s Gabrielem Andrewsem číst ukázky a já je budu stručně komentovat. Já vám úvodem chci říct, že neznám jinou Shakespeareovu hru, která by vypovídala o zrodu nenávisti lidí, a to ať už je to nenávist náboženská, rasová, politická, nebo národnostní, nebo jiná. Tím chci říct, že jako mnoho Shakespeareových her, i tato hra je platná i dnes, protože bohužel těch ohnisek lidské nenávisti je na světě pořád mnoho a pravděpodobně jich jen tak neubude. Zároveň je to hra, která se vyslovuje k 2000 letům křesťanské civilizace a vztahu křesťanů a židů, což, jak víte, je jedna z velmi citlivých otázek, řečeno mírně, a tato hra je proto kontroverzní svou povahou. Říkám to proto, že já vám nebudu vnucovat svůj názor na tuto hru, třeba že pokládám za svou povinnost ho říct. Ale je to můj názor a samozřejmě vy si uděláte názor svůj a možná vám k tomu pomůže i to moje povídání. První kontext je na bílé dni a nazval bych ho, že v Anglii, protože ta hra se jmenuje sice Kupec Benátský, kupec Benátský je Antonio, křesťan, křesťanský kupec Antonio, kdežto židovský lichvář Shylock je ta druhá postava hry a podle mě je to ta hlavní postava té hry samozřejmě. Čili tady to jméno už za renesance lidé měli problém s tím, že si pletli kupce Benátského a hlavní postavu té hry. Já bych začal jednoduchou větou. V roce 1290 byli Židé vyhnáni z Anglie králem Edvardem I. a vrátili se až v roce 1655 a zpět je pozval Cromwell, onen puritán, a který dal jméno Cromwellovské revoluci. A jak víte, Anglie se stala na asi 18 let republikou a tento Cromwell povolal zpět Židy a od té doby Židé zaujímají
v Británii nesmírně významné posty, včetně, já nevím, premiéra Disraeliho a tak dále a tak dále. Ale to datum 1290 je zajímavé, víte, protože Anglie byla vlastně v tom antijudaistickém postoji ještě ortodoxnější a tvrdší než třeba Portugalsko, což byla známá země těch já říkám schválně antijudaistické předsudky, nechci říkat slovo antisemitismus, které je příliš moderní a má jiné konotace, třeba, že samozřejmě vám budou v hlavě naskakovat i tyto samozřejmě asociace. Pro mě bylo nesmírně zajímavé dozvědět se, že těch 16 000 Židů, kteří žili v Anglii před rokem 1290, byli vydělenou skupinou obyvatel. Nosili špičaté klobouky, většinou tmavé barvy, měli zvláštní a jiné oblečení než ostatní občané. A představte si, že museli na levé straně hrudi nosit malinký obdélník z textilu bílé barvy. Během vlády Edvarda I. se ta látka začala zvětšovat a pak změnila barvu na žlutou. A to je moment, kdy asi nám všem tuhne v žilách krev a kdy si uvědomíte věci o Shylockovi a jeho libře masa, která je také na levé straně hrudi. Samozřejmě, já to předesílám jako objektivní fakt, ne jako subjektivní soud. Víte, já osobně si myslím, že Edvard I. udělal velkou chybu. On sice velmi zbohatl a královská pokladna, protože zabavil celý židovský majetek, pochopitelně. A tím přišel ohnací motor ekonomiky středověké, myslím si, jímž Židé byli, protože měli nesmírně cenné kontakty, už ve středověku finančního rázu. Mimochodem, oni měli privilegia také, a to velké privilegium bylo, že mohli půjčovat peníze na úrok, tomu se říkalo tehdy lichva, anglicky usury, a to bylo zákonem zakázáno všem ostatním. A oni to mohli dělat, protože byli majetkem krále, a tudíž vlastně ty úrokové míry byly taky ve prospěch krále. Čili krátkodobě to bylo výhodné, dlouhodobě to bylo dost katastrofální, myslím, a eticky nepřijatelné samozřejmě. V Anglii Shakespeareovy doby tudíž nemohli žít Židé. To je základní informace ke kupci Benátskému. Respektive, musím se opravit, mohli tam žít tehdy, když přestoupili na křesťanskou víru a pak bydleli v domě konvertitů. Víte, to byl speciální dům, určený jim, a tam bydleli. To znamená, že i v době Shakespearea hodně lékařů bylo židovského původu. Nejslavnější z nich byl Rodrigo López, to byl osobní lékař královny Alžběty, byl to původem portugalský Žid a byl ale souzen pro velezradu královny, protože prý měl přijmout částku 10 000, tuším, zlatých, na to, aby se pokusil svrhnout královnu Alžbětu. Byl s ním proces a ten proces nebyl náboženský, ani nebyl původně rasově motivován, to zdůrazňuji. Byl to čistě politický proces. Podobně jako procesy s katolíky byly čistě politické, nikoliv. Nechtěli být náboženské prvotně. No a během toho procesu ovšem začaly naskakovat ty antijudaistické poznámky i z úst hlavního prokurátora Anglie, což byl Sir Edward Coke, velmi schopný muž, ale velmi obávaný muž, protože poslal na popravu desítky velmi významných lidí a dokázal vždycky to zdůvodnit. Takže ta poprava byla politickým procesem, ten proces byl politickým procesem alžbětinské doby a končil drastickou popravou, kdy ten López byl pověšen, pak rozštvrcen, a to za účasti křesťanského lidu londýnského, který k tomu přihlížel jiným popravám. Nicméně lékaři, hudebníci židovského původu byli v Anglii
Ale když si řeknete, když řeknete otázku, která anglicky zní lépe než česky, who was the Jew Shakespeare knew, tak jediná správná otázka je, že žádný takový neexistoval. Jinými slovy, Shakespeare i Marlowe nevycházeli z životní zkušenosti, ale z legend a mýtů, protože neměli jinou šanci. To je nesmírně důležité. A pozor, ten obraz Žida, anglicky se tomu říká stage Jew, jo, to je jako je stage Irishman, to je typický Ir na anglickém jevišti, že? Tak stage Jew, to znamená prototyp židovské postavy v alžbětinské době, byl většinou laděn jako ďábel divadelně, víte, měl červenou paruku, jako ďábel měl červenou paruku, červenou paruchu měl taky Jidáš, víte, takže je zajímavé, že Židé, ať už skuteční, a nebo hlavně ti divadelní, byli stylizovaní takto. Měl vždycky velký nos a veliká a přehnaná gesta. Ale kromě tohoto jidášského žida existoval žid starozákonní prorok. A to byl ten moudrý, starý muž, například Mojžíš, a taky Daniel, který je zmíněn v Kupci Benátském. Tam porcie jednou přímo, Shylock přímo cituje proroka Daniela. Jinými slovy, všechno v Shakespeare je podvojné, i ten obraz Žida měl dvojí prostě povahu. A to je podstatné pro čtení Shakespeareovy hry, která zpočátku se prezentovala vysloveně jako hra parodická, kde Shylock vždycky měl tu předepsanou rudou paruku, ten velký nos a ta velká gesta, a teprve pozdější inscenátoři od toho upustili. A upřímně řečeno, když zhrnu složitou několika setletou historii jevištní Shylockovou, tak zjistíte, že od té karikaturní podoby Žida ta postava získala velmi důležité lidské rozměry a komplikovala se. Ovšem samozřejmě po holokaustu ve 20. století tato hra byla zpočátku těžko prezentovatelná a pro mnohé britské intelektuály a dramatiky, jedním z nich je Arnold Weska, je prostě Shakespeareův Shylock nepřijatelná hra. A to proto, že může budit antisemitské nálady. A proto Arnold Wesker, představte si, přepsal Shakespeareova Shylocka na hru, která se nejdřív jmenovala Kupec, The Merchant, a potom Shylock. A Arnold Wesker udělal velmi zajímavou věc, která se týká postavení Židů v Anglii, promiňte, v Benátkách. Pozval své studenty do Benátek a tam je nechal prostě procházet archivními dokumenty, které se týkaly židovského geta. Tady já chci jenom poznamenat, že v Benátkách byla ta situace jiná, tam byli Židé, tam přišli mnohem později než do Anglie a Benátky našly způsob, jak jich využívat a zároveň je oddělit od ostatních křesťanů, a udělali to tím, že postavili dvě geta hned. Ghetto znamená huť. Ghetto nuovo byla nová huť a ghetto vecchio byla prostě stará huť. A tam ti Židé byli, měli ty špičaté klobouky a mohli provozovat třeba podnikatelskou činnost přes den, ale museli se na večer vrátit, protože ty hradby byly střežené, bylo to prostě vojensky střežené, čili nikdo nemohl z geta přijít anebo z něho odejít během noci. Takže když Bassanio pozve nebo Antonio pozve Shylocka na večeři, tak je to naprosto ahistorické, protože žádný křesťan ani nemohl pozvat Benáčana židovského původu na večeři, protože ten host by se nemohl vrátit domů, že, do toho geta. No a to jsou jenom drobné nepřesnosti. Větší nepřesnost už je v tom, že to geto historicky vzato bylo nesmírně pozoruhodné tím, že přestože to bylo ponižující, tak tam kvetly vědy a umění. Představte si, a že ten osvícený rabín benátského geta
dokonce sepsal historii toho geta a podporoval činnost vědeckou, uměleckou, tam se hrálo divadlo, psali se tam knihy a král jako první anglický tým byl naprosto nadšen, on Benátky miloval a nechal si od toho rabína napsat dějiny geta, čili víte, bylo to cosi, co budilo všeobecný zájem. No a Arnold Wesker využil tohodle toho a přepsal tu hru v tom smyslu, že Shylock jeho, Weskerův Shylock, není lichvář, ale je to vlastně učenec a má všechny rysy starozákonního proroka a je to člověk dobrý. Je pro něj naprosto nemyslitelné chtít něco tak zvrhlého a nesmyslného, jako je Libra Massa. Čili je to lepší člověk. Otázkou je, a teď jsem osobní, zda je to lepší hra než ta Shakespeareova. A já si to nemyslím. Nemyslím si to proto, že ta hra nevytlačila Shakespeareova Shylocka ze světového repertoáru. Hrála se ve Skandinávii a různě. V Anglii je to pozoruhodná hra. Arnold Wesker je výborný dramatik, byl mnohokrát v Praze kdysi a tak dále a tak dále. Ale já si myslím, že když uděláte ze Shylocka lepší postavu, lepšího člověka, přijatelnějšího, ličtějšího a upřímně řečeno i historicky přesnějšího, pokud jde o to ghetto italské, tak prostě nestvoříte lepší hru. No a to je určitě i důvod, proč téma té dnešní přednášky je prostě Shakespeareův Shylock. Druhý základní kontext Shakespearea je lichva. Já bohužel nemám čas o tom rozpovídat naplno, i když věřte, učinil bych tak rád. Mně to ve snu nenapadlo, že mě lichva bude někdy zajímat. Opravdu ne, ale stalo se to a já, když jsem psal tuhle knihu, tak jsem strávil docela dlouhý čas v Británii, protože ty dokumenty tady nejsou a četl jsem ty pamflety, víte, kazatelů anglikánských o lichvě, celou tuto literaturu. A já vám to shrnu do dvou, do tří vět. Tam šlo o to, že lichva, to už je v písmu svatém, byla kardinální hřích. Je to ve Starém zákonu. Ve Starém zákonu je zajímavá formulace, že cizincům můžete půjčovat na úrok, ale bratrům ne. Anglicky se řekne strangers and brothers. Strangers jsou nekřesťané, ty cizinci. A brothers to jsou křesťané. Jinými slovy, křesťanovi podle Starého zákona nesmí půjčovat na úrok, ale může případně vybírat úroky od, dejme tomu, Mohamedánů nebo jinověrců. S nimi mohl dělat i jiné a ještě mnohem horší věci, čili to bylo posvěceno Starým zákonem, kdežto Nový zákon zakazuje lichvu jako takovou a to ukročení Nového zákona je velmi zajímavé, protože ji odsuzuje z toho důvodu, že ta lichva je vlastně dělání peněz z penězů a to je velmi složitá věc. Já vám řeknu tohle. Víte, kde se bere ten předsudek proti lichvě? To je od Aristotela, který památně řekl, že peníze jsou mrtvé a tudíž nemůžou plodit peníze. Což dává smysl. On říkal, že je to nepřirozené, aby peníze plodily peníze. Což je lichva, že jo? Vy vlastně prodáváte peníze na úrok. No a všichni ty komentátoři, ty pamflety, co jsem četl, toto podporovali. A ta soudoba, ten soudobý diskurs byl ostře protilichvářský. Lichvář byl horší než vrah, protože vrah zabije a tím to končí. Ne vždycky, ale většinou, kdežto lichvář vysaje celou rodinu toho postiženého, nejenom toho, koho prostřednictvím té lichvy dostane na mizinu, že? Ale i celou rodinu a tak dále a tak dále. A ten jazyk je naprosto nekompromisní těch kazatelů. Ale pozor, v té raně moderní Anglii už byly hlasy jiné, které věstily příchod nové doby, naší doby. A k těm hlasům patřil Francis Bacon, který tamátně řekl, mluvit takto o lichvě není plodné, to jsou zbytečné řeči. Protože proti lichvě dnes zbrojí úplně každý a každý ji provozuje. A měl pravdu, včetně církevních hodnostářů i těch katolických, víte, kteří si půjčovali na úrok
A mimochodem, ty lichváři zdaleka nebyli všichni židovského původu. Křesťané byli lichváři, že? A bylo jich víc zpočátku. Jinými slovy, ta identifikace žid rovná se lichvář a lichvář rovná se žid, je vlastně, není to falešné, ale je to částečná pravda jenom. Není to, je to polopravda. Není to úplná pravda. No a jak víte, zase to zkrátím, z lichvářů se stali bankéři a bankéři už jsou velmi ctihodní, že? A přesto se tam pracuje samozřejmě s úroky. Klána Alžběta byla hlavou ne katolické, ale anglikánské samozřejmě církve. Promiňte, to by bylo vážné freudovské přeřeknutí. Freudovské, protože ona v duši velmi stranila katolíkům, víte, Klána Alžběta. Ale byla hlavou anglikánské, to jest reformační církve, a představte si, že uzákonila lichvu v rozumné míře a do výše 10%. Zatímco ty lichvy byly 50%, 60%, 200%, a pak to šlo dál do něčeho, co dnes si nedovedete představit. Prostě něco hrůzného byla ta lichva. A i trest potom na ty dlužníky, že ty tresty byly často opravdu extrémní. Víte, kdo způsobil obrat v tom církevním myšlení o lichvě? Byl to Jan Kalvín. Byla to prostě evropská reformace a především ústy toho židovského reformátora Jana Kalvína, který památně komentoval toho Aristotela zmíněného slovy. Ano, peníze jsou neživé a nemohou se rozmnožovat, pakliže jsou uzavřené v truhlicích. Jakmile obíhají a jsou v koloběhu, už mohou plodit ty další peníze. A Jan Kalvín udělal epochální krok. Já zase konstatuju objektivní fakt, nejsem vášnivý stoupenec Kalvína, ale prostě tohle to je úžasné, že on smířil takový ten církevní fraternalismus, křesťanský fraternalismus, ne katolický, křesťanský, on byl reformátor, že samozřejmě, s lichvou, a to tím, že řekl, lichva je přijatelná církví, to jest kalvínskou církví, za dvou podmínek. Za prvé, když neubližuje jinému člověku a když se nepoužívá proti vysloveně chudým lidem. A dále, a to je ta druhá podmínka, velmi rozumná, že lichva musí být řízená státem a nesmí podléhat subjektivním výkyvům těch lichvářů. No a víte, všichni mluvčí anglického liberalismu ekonomického, ať už to byl Adam Smith a tak dále, až k tím dnešním, vlastně bezděčně se k tomuhle názoru vracejí. Aniž by četli někdy Kalvína, tak de facto ho citují, protože ta lichva se stala vlastně nutností ekonomickou a posléze se i upustilo od tohoto slova. Já, když jsem psal tuhle knihu, tak jsem dostal zajímavý dopis. Já jsem dostal dva zajímavé dopisy, to vám ještě řeknu úvodem a pak začneme to čtení. Ten první dopis byl od čtenáře, kterému jsem velmi vděčný, protože na mou poznámku, která tam je, že římskokatolická církev schválila lichvu až v roce 1830, to znamená, 300, skoro 300, 250 let poté, co to udělala ta královna Alžběta, prostě mnohem, mnohem později, tak on mi řekl, víte, ale ona to udělala proto, že lichva je obchod s časem. Tam je vždycky časová lhůta. A čas patří Bohu a s tím se kšeftovat nesmí. A tohle mě nenapadlo. Tak já jsem si řekl, tohle to je zajímavý argument. Mě potom ovšem napadly věci, se kterými katolická církev doopravdy obchodovala, jako je třeba spása. A v tu chvíli mě se ten argument trošku posunul někam jinam, než jsem ho vnímal původně. No a další dopis jsem dostal od ústavního soudce, představte si to, pana profesora Pavla Holendra, který už není teď ústavní soudce. A ten to pročetl i tu studii a velmi laskavě mi poslal spisy filozofie práva Jeringova
a upozornil mě na debatu, já vím, že je, ale neviděl jsem, že je takového rozsahu, právní debatu o tom, zda Shylock má v té hře pravdu nebo ne. Kdo má pravdu, jestli Židé nebo křesťané v tom soudu nad Shylockem, který ta hra končí. No a z právního hlediska to vypadá, že Shylock byl v právu. Prosím vás, k tomu hned musím dodat, že proces, v němž ručením za půjčku je část lidského těla, byl naprosto nemyslitelný, nejen v Benátkách, ale také v Anglii. Čili ten proces je ryze divadelního charakteru a není skutečně opřen o historická fakta. V římském právu dokonce kdysi dávno byly tresty takové, že se ručilo rukou, nosem, uchem, ale nikdy se to neaplikovalo, pokud vím, a zůstalo to jenom literou, kterou to pozdější římské právo překonalo. Čili je to skutečně divadelní záležitost, ale pozor, je to divadelní metafora, která oslovuje velmi důležitý problém. Tak, tolik úvodem a teď jenom, než začnu číst, ještě vám chci říct, že v Shylockovi jsou dva světy. Ten první je naprosto reálný a je daným Rialtem. To znamená Benátkami v tom obchodním slova smyslu. Benátky jsou na mapě, Rialto je tam taky. Všechno, co je tady, existuje. Pan profesor Dvořák, ten profesor dějin umění, mě mockrát oslovuje. On má fenomenální paměť a kdykoliv mě vidí, tak mě odrecituje dva monology, víte, ze Shakespeara, a ten tvrdí, že Shakespeare musel v těch Benátkách být, protože ta topografie je naprosto přesná, víte, naprosto. Já si myslím, že tam být nemusel, protože ty knihy o Itálii byly taky přesné a Shakespeare necestoval, o tom by byly někde zmínky. Já jsem je nikde nenašel. Takže to je na mapě. Ten druhý divadelní svět kupce Benátského na mapě není a jmenuje se Belmont. Belmonte znamená krásná hora. Já se pokusím ten mobil přehlušit, víte. Krásná hora a to je svět, ve kterém se nevydělávají peníze, protože to není třeba. Víte, tam jsou peníze samo sebou. Shylock konec konců musí pracovat, aby vydělal peníze. Ta lichva není bezpracná. To musíte sepsat ty půjčky, sepsat ty úvěry, promyslet je. Je to práce. Kupec Antonio také pracuje, protože ten obchoduje s hedvábím, drahým kořením a dováží to, víte, z celého světa. A Shylock správně poznamenává, že celé jeho bohatství je na vodě, protože on opravdu to bohatství má na těch lodích. To znamená, ta česká, ten idiom, že je to na vodě, úplně sedí a je to naprostá. Já jsem měl velkou radost, když jsem to zjistil. A víte, co je také úžasné, a už budu mluvit o tom textu, je úžasné, že v té hře jsou dvojí peníze. Takže tam není jen dvojí prostor. Prostor reálný, prostor Benátského Rialta, ale jako je tam ten imaginární Belmont, kde je ta porcie, která má blond vlasy, což je jako zlaté rovuno. A jeden Benáčan jménem Bassanio hrozně tu dívku chce, nejdřív kvůli tomu zlatému rovnu, docela upřímně řečeno, láska se možná dostaví, až potom, znáte to. Je to vlastně podnikatelský záměr, který ovšem nevylučuje emocionální vazby, pakliže se naplní, že? Tak bych to řekl. Takže tento Bassanio přijde za Antoniem a prosí ho o pomoc, protože říká, že probendil všechno, co má a že on je jeho největší přítel a že v Belmontu žije jistá krásná dáma a že myslí, že to u ní nemá úplně beznadějné a ta dáma by vyřešila všechno, celou jeho obtížnou finanční situaci. No a ten Antonio má toho Bassania velmi rád. A pro ně je to vlastně dost těžká rána, nicméně mu poskytne půjčku, chce mu poskytnout 3000 dukátů, ale nemá je v hotovosti. To znamená, že křesťanský kupec Antonio si musí půjčit peníze u lichváře Shylocka. A tam ta hra vlastně začíná. Ty dvojí peníze, které jsem zmínil, jsou jednak špinavé a jednak čisté, a nejen čisté, ale dokonce krásné. Protože Shylockovo bohatství
je pojmenováno tím hedvábím, zlatem a dokonce je tam verš, že kdyby jeho lodě ztroskotaly, představte si to tak, vlny Středozemního moře se oblečou do toho drahého indického hedvábí. To je přece nádhera. Kdežto ty peníze Sherlocka jsou ty špinavé peníze, které vydělávají peníze penězi. Zatímco ty Antoniovy peníze slouží celému společenství Benátek a zakládají prosperitu Benátské republiky, jinými slovy jsou ještě užitečné, kromě toho, že jsou krásné, tak ty špinavé peníze Shylockovy jsou prostě jeho záležitostí a jsou čistě pro zisk. Což je velmi jednostranné chápání té věci, myslím. Myslím si, že v reálu to bylo složitější. No a představte si, že zatímco v Benátkách tikají skutečné hodiny a čas je tam velmi skutečný, protože i ty půjčky musí být na přesný čas, 3000 dukátů na 3 měsíce, ty trojky a 3 skřínky pak, vidíte, ta magická trojka tam je a vždycky ten časový údaj. Tak ten svět Belmontu je bezčasý, víte, tam není žádný čas, tam se nepočítají hodiny, protože je to úplně jedno. A Porcie je bohatá, protože je bohatá. Ona je krásná a dobrá a proto je bohatá. Víte, to je ten krásný svět, kdy stačí být dobrý a už jste hned bohatý, že? Takže je to svět pohádkový a proti tomu je ta opravdu velmi drsná realita toho Rialta. Tak. A prosím vás, nejpozoruhodnější věc pro mě bylo, a tím začíná naše čtení, já to budu číst česky a Gabriel to bude číst po mně anglicky, ta fantastická věc, která mě napadla, když jsem pracoval na překladu Kupice Benátského, bylo, že Shylock není lichvář jenom ve finančním smyslu, ale že provozuje také lichvu slov. To znamená, že půjčuje slova na úrok, že používá slov tak, že získává úrok a dělá to nesmírně chytře. Ta jeho mluva je ostrá jako skalpel, zatímco křesťané mluví vágně a ten Sherlockův nůž do toho másla, víte, křesťanského zajíždí bez jakýchkoliv problémů. Za chvilku to uslyšíte. Pak jsem ke svému překvapení, já jsem to předtím nevěděl, přiznávám svou ignoranci, že lichva v lingvistickém smyslu je stará věc, že o ní mluví Talmud a že lingvisté s tímto pojmem pracují. Mají na mysli takové řečové události, jako je lichotka. Kdy lichotíte a tou lichotkou chcete něco získat a ta lichotka, ta slova, jsou nadhodnocena, jo? Nemají reálnou hodnotu, jako peníze dovolují být nadhodnoceny. A mě vám pak naskočila úžasná perela mezi naší řečí a našimi penězi. Obojí je oběživo a obojí je forma komunikace mezi lidmi, a to velmi důležitá. Bez jazyka nejsme lidé, no ale bez peněz upřímně řečeno od počátku civilizace. Také ne. Myslím tím peněz v jakékoliv podobě. Že? Tak to je počátek vlastně naší civilizace a je to tak a odráží se to v Kupci Benátském. Proto si myslím, že je možné, že Shylock, který nemluví příliš dlouho v té hře, je hlavní postavou, protože on, i když mluví málo, tak ta řeč je tak významná, že vlastně on, víte, se stává hlavní postavou. A teď ten už úplný závěr do úvodu je, že podle mě Kupec Benátský je formálně komedie, ale já s tím mám veliký osobní problém. Já vždycky jsem se ptal, proč je to komedie, když to vůbec komické není, ten osud Shylocka. A tak víte co, mám takový pocit, že Shylock je vlastně tragická postava rozměrů toho proroka, kterou Shakespeare umístil do formální komedie se šťastným koncem a ta postava je tak obrovská, že to žánrové vymezení rozbije. Vlastně jako byste toho příliš velkou postavu pustili do příliš malého domu. Víte? A on vám ten dům může schodit. Tak to už jsem hodně předběhl. Ta lichva vypadá takto.
Je to kratičký první výstup, kdy se objevuje Shylock, a já ho přečtu česky a Gabriel ho následně přečte anglicky. I think, Gabriel, you might come up to me, because it would be nice that we face one another when I read it in Czech. I shall read Shylock and Bassanio, and you will do the same. Já budu číst Shylocka a Bassania. A Gabriel pak udělá to samé. Mimochodem, než začnu číst anglicky, první věta Shylocka je 3,000 ducats, well. To slovo well je naprosto nepřeložitelné, víte, protože anglicky well můžete říct asi na 50 způsobů. Podobně jako slovo oh, víte, to je další slovo, když říkáte oh, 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 no, a tak dále, tak je to. No a co s tím well, tak většinou se překládá tak, jako což je tak, well, tak, dobře, tak. A mě napadlo slovo aha, protože je dvojslabičné a má přízvuk na druhé slabice, což mě těší, to je jambické slovo, aha. Takže promiňte, tam bude ten posun, že místo well bude aha, ale doufám, že to nebude vadit vám ani Gabrielovi. Takže mluví Shylock. 3000 dukátů. Aha. Ano, pane, na 3 měsíce. Na 3 měsíce, aha. Ručitelem bude Antonio, jak jsem vám řekl. Už se k tomu uvázal. Antonio se uvázal. Aha. 3,000 ducats. Well, aye, for 3 months. For 3 months. Well, for the which, as I told you, Antonio shall be bound. Antonio shall become bound. Well. A teď si představte, že slovo bound, to bind, znamená doslova uvázat někoho provazem, anglicky. Ale samozřejmě bond, což je odvozeno od slova bind, je úvěr. To je ten úvěr. Bond je jakékoliv pouto a ve finančnictví bond je úvěr. Čili on říká dvě věci. A představte si, že ve většině představení, když Shylock chce tu libru masa, tak Antonio je uvázán napryčně a ten Shylock k němu jde s tou břitvou a hodlá mu tu. Víte, čili on je uvázán doslova. Jinými slovy, Shylock používá lichvu řeči, protože těží z té řeči víc, než Bassanio zřejmě vůbec chápe, když říká, že uvázal Antonia. A pokračuje to dál, nicméně krásně. On uvažuje, zda půjčit nebo ne tomu Antoniovi. Mluví o tom, že má ten majetek na vodě, ale řekne, nicméně, solventní by byl. 3000 dukátů. Myslím, že mohu přijmout jeho úpis. Buďte si jist, že můžete. Buďte si jist, že se pojistím, abych si mohl být jist. The man is notwithstanding sufficient. 3,000 ducats. I think I may take his bond. Be assured, you may. I will be assured I may, and that I may be assured I will bethink me. May I speak with Antonio? Já jsem dokonce zvažoval, že buďte si jist, že se pojistím, abych si mohl být jist, by bylo dobré logo pro českou pojišťovnu. Zvažoval, že by se to dalo i zaplatit, že bych si na to vzal případně nějaký úvěr, víte, nebo něco. Ale zatím na to nikdo nechce slyšet, třeba, že je to Shakespeare, tak uvidím, co s tím bude. Druhá ukázka je opět Shylocková řeč na úrok, to znamená lichva řeči, a je to fenomenální monolog. Je to monolog, kdy na scénu přijde Antonio, víte? To znamená, že Antonio stojí proti Shylockovi. Mimochodem, víte, co já si myslím o té hře? Že genialita Shakespearea není v tom, co říká o křesťanství a židovství, protože on tam nemůže rozebírat detaily,
Navíc je velmi těžké zjistit, na které straně on vlastně stojí. To je docela těžké. Ale jeho genialita je v tom, že postaví vedle sebe křesťana Antonia, žida Shylocka, a křesťan Antonio se zrcadlí v židu Shylockovi a žid Shylock se zrcadlí v křesťanovi Antoniovi. Jinými slovy, je to taková srovnávací lekce trošičku a vůbec nedopadá příznivě ani vlastně pro jednu stranu, ani pro ty křesťany, ne, jak uvidíte. A jak asi víte, protože o tom celý kupec benátský je úžasné na tom monologu, který vám teď přečtu, a Gabriel ho přečte anglicky, je, že Shylock tam pod vedením Shakespearea samozřejmě zahraje hned čtyři role. On zahraje jednak ublíženého Shylocka, který byl popliván a ponížen, ponižován systematicky tou křesťanskou komunitou a panem Antoniem zvlášť. Pak toho ironického Shylocka, který je ironický, protože najednou křesťané po něm ty peníze chtějí, že jo? Což je zajímavá situace, když úrok zásadně neberou a řídí se tím novým zákonem, tak jak to, že z toho dělají ty výjimky, tak to je pozvánka k ironii, že? No a kromě toho, víte, je tam i potom ten Shylock už opravdu rozhořčený, který vlastně tomu Antoniovi řekne, co si myslí. Mimochodem předtím, než ten monolog je prosloven na jevišti, tak Shylock tam řekne větu, která se někdy škrtá a podle mě je to veliký divadelní hřích. Je to hrozná věta a zní: nenávidím ho, protože je křesťan. A já jsem zjistil, že tato věta nebyla v televizní inscenaci britské, že z hlediska politické korektnosti tato. Jenže když škrtnete tuto jedinou větu z kusu benátského, tak škrtnete polovinu Shylocka samozřejmě. Ta věta tam musí být, jinak je to retuš. Víte? A to myslím není dobře. Tak si poslechněte nejdřív Shylocka česky. Gabriel, would you again come up? Me and já nevím, kolikrát už jste mi spílal. A na realtu, pane Antonio, peníze vyčet mi a taky lichvu. Já odbýval to pokrčením ramen. Příkoří židé nosí jako odznak. Bezvěrec, hrdlořez a pes jste křičel, když jste mi, pane, plival na kaftan. Že rozmnožuji to, co patří mně. Leč v tísni jsem vám, zdá se, zase dobrý. A tak si přijdete a řeknete: Shylocku honem, chceme peníze. Vy, pane, vy, poplival jste mi vous a vykopal mě ze dveří jak psa. Teď po mně, pane, chcete peníze? Co vám mám na to říct? Co třeba tohle? Což pes má peníze? 3000 je na psa trochu moc. A nebo mám snad hluboko sklon vyseknout jak otrok, zatajit dech a poníženě špitnout? Minulou středu, vážný pane, jste mě ráčil plivnout, v úterý mě nakopat a v pátek nazvat psem. Kolikže za to ráčíte si přát? Signor Antonio, many a time and oft in the Rialto you have rated me about my monies and my usances. Still I have borne it with a patient shrug, for sufferance is the badge of all our tribe. You call me misbeliever, cutthroat, dog, and spit upon my Jewish gabardine, and all for use of that which is mine own. Well then, it now appears you need my help. Go to then, you come to me and you say, Shylock, we would have monies. You say so. You
that did void your room upon my beard and foot me as you spurn a stranger cur over your threshold. Money's is your suit. What should I say to you? Should I not say, hath a dog money? Is it possible a cur can lend 3,000 ducats? Or shall I bend low and in a bondman's key, with bated breath and whispering humbleness, say this, fair sir, oh, you spat on me on Wednesday last, you spurned me such a day, another time you called me dog, and for these courtesies I will lend you thus much monies? Víte, co na to Shylock řekne okamžitě? Mám právě chuť tě znovu nazvat psem, poplivat tě a nakopat tě taky. Jestli nám půjčíš, prosím, nepůjčul nám jak přátelům, což přítel na příteli chce rozmnožovat neplodný svůj kov. Vidíte, to je ten Aristoteles tady. To radši půjčuj jen svým nepřátelům, to jsou ty strangers, o kterých jsem mluvil. Vymáhej na nich dluh, když zbankrotují, i s pokutou. No ale nakonec se ta sázka, ta půjčka uzavře a Shylock jen tak pro zasmání, jak explicitně říká, si tam uvede tu zvláštní doložku, že v případě, že do 3 měsíců nedostane 3000 dukátů, tak bude moci Antoniovi Shylock vyříznout libru masa z té části těla, které si s dovolením určí on sám, to jest srdce samozřejmě. Čili takhle to je. A ta hra se vyvíjí dál a k pochopení Shylocka podle mě je podstatná jedna okolnost. Je to ta okolnost, že jeho dcera Jessica, staří lichváři, Shylock je asi 40letý, ale přesto to bylo pokládáno za pokročilejší věk už. Ti lichváři většinou měli dcery Umarlova taky, prostě Marlovu žitmalský má dceru Abigail, čili ty židovští lichváři měli dcery, které někdy přestoupily na křesťanství, čímž jakoby z křesťanského hlediska spasili i ty svoje otce. No a představte si, že ta Jessica má milence křesťana jménem Lorenzo, a že v té komedii, kde jejíž jazyk je úplně nádherný, spáchá čin, který opravdu nádherný není. Prostě, když je Shylock pozván na večeři, tak svěří svůj dům své dceři, nechá jí klíče a řekne nikomu, neotvírej, střes tenhle dům, až se vrátím. A sotva odejde, tak se objeví Lorenzo, a ona z okna mu vyháže všechny rodinné šperky, peníze, zlato, dokonce prsten, který Shylock dostal od své ženy jménem Leila a která už zemřela. To znamená, že je to pro něj drahocená památka na jeho ženu, kterou miloval. A ona uprchne s tím Lorencem. A celé Benátky si dělají legraci ze Shylocka, protože Shylock šílí žalem, protože je zlomený, protože ho zradila dcera zradila otce, navíc zradila víru. Víte, čili to je dvojí nebo trojí zrada. A ještě k tomu ho docela sprostě a velmi nekřesťansky okradla. A samozřejmě se rozumělo to, že ona přestoupí na to křesťanství. No a víte, tady je ten zlom v té hře. Od této chvíle Shylock najednou s tou librou masa začne manipulovat. Protože už to není jen tak pro zesmání, protože tohle neunese a začne na ní trvat. A ta pasáž, kdy on na ní trvá, tu vám nebudeme číst, já vám ji jenom parafrázuji. Je to v próze tentokrát, zatímco tam to byly veršové monology, a je to próza o té libře masa, když se ho Shylocka lidé ptají, jedna postava té hry ptá, co s tou librou masa bude dělat, k čemu bude, k čemu libra masa, teď je to úplně na nic. A on mu odpoví, no tak to použiju jako návnadu na ryby. A pak pronese tu úžasnou řeč,
proč vlastně je tak nenáviděný, proč ho všichni žalují za to, že pěstuje lichu a odpovídá sám sobě a říká, protože jsem Žid. A pak říká ten slavný monolog v proze, nemá Žid oči. Když do nás nepíchnete, neteče nám krev. Není nám zima jako vám. A když vy ubližujete Židům, nemáme my se mstít, jako vy se mstíte na nás. A nakonec řekne, co udělá Žid, když mu ublíží křesťan? Pomstí se. Víte, je to úžasná řeč, jejíž přesvědčivost je dána částmi lidského těla a Sherlock pak, je to úžasný řečník, přejde do té jiné kategorie, vlastně etické, protože msta už nemá co dělat s biologií, že jo, to už je vlastně postoj, to je lidská vlastnost, je to lidský akt, který vyvěrá z nenávisti, z této lidské vlastnosti. A on řekne, že tu lekci ještě vylepší. No a samozřejmě ta hra jde do toho soudu. Ten soud je vždycky dramatický. Víte, soud na divadle je umocněné drama, protože víte dobře, a to nejenom z televize, ale ze skutečných soudních síní, že soudy jsou velmi divadelní. To je jedna činnost lidská, která je divadelní svou podstatou. Politika taky je divadlo, že podle mě. A soudy samozřejmě, je to vždy obrovské, téměř vždy obrovské drama. A tady je to obrovské drama v tom soudu. A ten soud je klíčová scéna Shakespeareova Kupce Benátského. Dovolte mi pár komentářů, několik málo slov komentáře k té soudní scéně, kde má být souzen Antonio, protože on nezaplatil. Víte, ty jeho lodě, jak se dozvěděl, ztroskotaly, takže prošly, ta lhůta prošla, 3 měsíce uběhly, a on tu půjčku nesplatil a Shylock najednou začal trvat a vymáhat libru masa. A teď jde o to, že on má pravdu z hlediska práva. A argumentuje tím, že celá Benátská republika stojí na tom, že je to právní stát. Jinými slovy, v té soudní scéně máte na velmi malé ploše obrovskou debatu o tom, co je to zákon, co je to právo a co je to lidská slitovnost a soucit. A to jsou dvě věci, které ne vždy souzní, většinou nesouzní. Promiňte, většinou souzní, myslím, ale někdy velmi nesouzní, že? Protože právo nemusí vždycky znamenat, a tady je to jasný příklad, lidství nebo lidskou spravedlnost. Čili to je problém par excellence, žhavý dodnes. A víte, co je ještě zajímavé na tom soudu, že třeba, že souzený má být evidentně Antonio, tak de facto souzenou stranou je Shylock. Protože jakmile vstoupí do té síně, mimochodem je to půda senátu, a předseda soudu je sám dože Benátské republiky, to je jako by prezident republiky předsedal soudní porotě. Tehdy tak bylo podle benátských zákonů, že dože jako představitel senátu právě byl představitel republiky a rozhodoval ty největší, prostě nerozhodoval, ta porota rozhodovala senátní, ale on tam měl samozřejmě velké slovo. A ten dože začne ten proces slovy, všichni doufáme v tou slitovnost Shylocku a doufáme, že svou tvrdost a krutost jen předstíráš a to proto, aby tvoje lidskost pak zazářila ve větším světle. Na co Shylock mu odpoví, a proč by měla zářit. A víte, já si myslím ale, že uvést takhle Shylocka je nesmírně špatně, protože to není nepředpojaté. To není nepřepojatý postoj. Jinými slovy, je to málo platný, je to křesťanský soud nad lichvářem Shylockem. No a představte si, že neméně podjaté je to, že přivolaný soudce
je jistý Baltazar, znalec benátského práva, který ale de facto je Porcie v převlečení. To je shakespearovské crossdressing, to znamená, to jsou ty komedie, kde ženy se převlékají za muže. Je to Jak se vám líbí, je to Večer tří králový, je to Jak se vám líbí, je to Rosalinda převlečená za Ganymeda, ve Večeru tří královém je to Viola převlečená za Cezária a v Kupci benátském je to Porcie, ta mladá žena s tím zlatým rounem, která je převlečena za muže, protože samozřejmě ženy nesměly se účastnit právních sporů, ty byly vyloučené z toho. Takže ona je převlečená za muže jménem Baltazar. Přitom je už manželka Bassania, což je ten přítel, víte, kvůli němuž si Antonio od Shylocka půjčil peníze. Čili tento soudce vůbec není nestranný, ale je velmi stranný a dneska taková situace je nemyslitelná. A byla nemyslitelná už tehdy v Anglii, naprosto nemyslitelná, že aby k ní došlo, k takové podujatosti. Nicméně v tom divadle shakespearovském to možné je a funguje to bezchybně a v té metafoře je tam řečeno mnoho pravd. Teď řeknu to, co všichni víte, prozradím tu hlavní poentu, která je velmi postupně odhalována. Prostě jde o to, že ten Baltazar alias Porcie přijde a řekne, představte si, že první věta řekne, když se na ně podívá, podívá se na Shylocka, podívá se na Antonia a řekne, kdo z vás je křesťan a kdo z vás je žid. Což je otázka naprosto nesmyslná, protože Shylock tam stojí v židovském kaftanu a má na hlavě ten klobouk a je evidentně ten žid a Antonio je prostě evidentně podle oblečení už křesťan, že křesťanský kupec. Nicméně ona se přeptá, aby to bylo nestranné, aby jako padně komu padně. No a pak zjistí, pak položí pár otázek. Antonio, dlužíte peníze zde přítomnému Shylockovi? Říká, ano. Splatil jste je? Ne. Takže přiznáváte, že dlužní úpis nebyl vyrovnán? Říkám, přiznávám. On skoro páchá sebevraždu, ten Antonio. Víte, on je ten smutný princ. Je to zvláštní, že renesanční odva Rockefellera nebo Onassise je vlastně smutný princ, který smutní pořád a má sebedestruktivní určité prvky v sobě. A on to chce mít všechno za sebou a chce umřít pro svého přítele Bassania a hlavně, ať je to rychle, ať mu to maso vyříznou. A ona mu dá za pravdu a řekne, ano, podle benátského práva vy nejenom můžete, ale musíte Shylockovi vyříznout litru masa. No a Shylock je nadšen a říká, v tu chvíli řekne Danieli, to jako byl ten Baltazar, byl ten soudce Daniel starozákonní, že a tak dále. A jde k tomu Antoniovi a tam se stane ta neuvěřitelná věc, že ta Porcie to nechá dojít až na tu vteřinu. Víte, jinými slovy, ona nesmírně trýzní toho Antonia taky, protože on si myslí, že v tu chvíli zemře a ona to zarazí a řekne, počkej ještě, Shylocku, úpis stanoví libru masa, ale nestanoví ani kapku lidské krve. Takže můžeš vyříznout, musíš vyříznout libru masa, ale jestliže ukápne jediná kapka křesťanské krve, ztratíš veškerý majetek a svůj život, pakliže ti dože nedá milost. A jestliže to maso vyříznuté bude o setinu gramu těžší nebo lehčí než jedna libra, tak se stane totéž. A tohle Shylock nevěděl, jakkoliv se právně na to připravil z důvodů, které Shakespeara nezajímaly. Prostě Shylock tohle nenastudoval a je s tím zaskočen a najednou vidíte zlomeného člověka, který tu připrohrál a prohrál jí děsným způsobem. Víte, protože on de facto je přinucen. On pak říká, tak dobrá, tak já přijmu tu kauci, která byla dvojnásobek těch 3000, ale ta Porcie alias Baltazar řekne, už je pozdě. To teď musíme postupovat podle zákona. A podle zákona ani dukát. To znamená,
že Shylock je odsouzen a oni se ho ještě zeptají spokojen a aby toho nebylo dost, tak Dože pak řekne Shylocku, teď ti ukážem, co to je křesťanská slitovnost. My ti dáváme život, nezemřeš, polovina tvého jmění propadne státu a po tvé smrti druhá polovina připadne tomu Lorencovi a Jesice. A my máme jenom jednu malou podmínku, že přejdeš na křesťanskou víru. No a tohle samozřejmě zlomí Shylockovi vaz, protože to už je moc. On to řekne tento, že protože v té době se to tak dělalo, ale z dnešního hlediska je to velmi hrubý zásah do všech lidských práv. Je to cosi neskutečného, že? Nicméně tehdy to bylo skutečnější, protože se to dělo v reálu, ale přesto je to strašné. A v dobré inscenaci Kupce, a já jsem jich viděl několik, musím říct, tady v Praze, v jedné z nich vystupoval Bolek Polívka a musím vám říct, že on sehrál perfektně toho Shylocka té první půlky, ale sehrál i tu tragickou postavu, které, když se zeptají spokojen Shylocku, tak on řekne spokojen, to je jeho poslední slovo, a pak pomalým krokem odchází z té soudní síně jako naprosto zlomený člověk a ještě řekne, vy jste mi vzali víc než život. Protože vzít mě živnost znamená vzít mi víc než život. Prostě to je scéna, kterou byste v komedii věru nečekali. Ta s komedií nemá vůbec co dělat. A představte si, že během toho soudu, a to je naše poslední ukázka, Porcie, to je Baltazar, respektive Baltazar, to je Porcie, pronese nádhernou řeč o slitovnosti nebo o milosti. Peter Brook právě napsal knihu The Grace of Mercy, která je citátem z toho anglického originálu. A je to hra o slitovnosti, je to řeč o slitovnosti. A vzpomeňte si na naše milosti, jenom na prezidentské milosti a na celou tuhle tu problematiku, protože o tom to je. Samozřejmě nechci, abyste do toho dávali ty úplně čerstvé, aktuální věci, které se týkají milosti hlavy státu, ale tohle je prostě obecné zamyšlení nad tím, co je to milost a je naprosto, naprosto, naprosto úžasné. Takže já vám ho přečtu česky. Doufám, že se mi to podaří najít. Teď váhám. Jak jsem udělal? Já jsem udělal chybu. Takže snad se mi ji podaří napravit. Je to 4-1. A je to... Já se vám moc omlouvám. Já jsem zřejmě... Už to mám. Já jsem zřejmě si napsal špatnou stránku, i když mám dobře ten text jinak. Není to jediný příklad téhle řeči, tuhle řeč. Podobnou řeč má Izabela v komedii Něco za něco. A je to řeč nesmírně krásná. Je to řeč o křesťanské zásadě slitovnosti a lítosti a milosrdenství. Zároveň ale ta Porcie mluví jako advokát a všimněte si, že ona přejde z té křesťanské etiky najednou do ryze právnického diskurzu. A protože celý ten proces je takový, jaký je, tak ta pasáž, ten monolog o tom milosrdenství je vlastně také trochu problematický. Ale víte, já myslím, mé čtení toho monologu je tohle, že třeba, že to říká Porcie, která je podujatá a celý ten proces je podujatý. To, co říká o tom milosrdenství, je krásné a musíte s tím, prostě je to vzrušující a je to krásné. Tak já vám to teď přečtu. It is Portia and the mercy speech
které začíná slovy: milosrdenství nelze vynutit, snáší se z nebe jako něžný déšť na sprahlou zem. Je dvojím požehnáním, kdo dává, blažen jest jak ten, kdo bere. Největší mocí mocných je a králi na trůnu sluší víc než koruna. Žezlo je znakem světské moci králů. V něm sídlí respekt, úcta k majestátu. Hrůza a strach, co vzbuzovat má král. Slitovnost však má vyšší cenu než žezlo. Vždyť její trůn je samo srdce králů, ba projevem je samotného Boha. Pozemská moc se nejvíc blíží Bohu, když soucit změkčí právo. Proto, Žide, ač soudíš se tu o své právo, považ, že pouhé právo nikoho z nás přece nespasí. Modlíme se o slitovnost a stejná modlitba nás všechny učí milosrdnosti k jiným. The quality of mercy is not strained. It droppeth as the gentle rain from heaven upon the place beneath. It is twice blessed. It blesseth him that gives and him that takes. 'Tis mightiest in the mightiest. It becomes the throned monarch better than his crown. His scepter shows the force of temporal power, the attribute to awe and majesty, wherein doth sit the dread and fear of kings. But mercy is above this sceptered sway. It is enthroned in the hearts of kings. It is an attribute to God himself, and earthly power doth then show likest God's when mercy seasons justice. Therefore, Jew, though justice be thy plea, consider this, that in the course of justice none of us should see salvation. We do pray for mercy, and that same prayer doth teach us all to render the deeds of mercy. Yeah. Víte, co k tomu dodat? Já k tomu jen řeknu, že k mé velké radosti představte si, že v Anglii Shakespeareovy doby nebyl jen common law, to znamená to zvykové právo, ale také equity law. A k tomu equity law jste se odvolávali, když jste měli pocit, že jste se nedobrali spravedlnosti u common law. Jinými slovy, equity law muselo vzít v potaz lidské okolnosti vašeho případného provinění a muselo znovu zvážit tu cenu. Čili ta slitovnost jako velká hodnota našla v Anglii i právní vyjádření, které samozřejmě bylo aplikováno různým způsobem, ale bylo. Já jsem měl radost, že jste vlastně reagovali tak, jak jste reagovali na tu řeč, protože ona je opravdu velmi silná. A to přesto přeze všechno, co jsem řekl. Co zbývá? Zbývá jen konec a já bych to řekl teď za sebe. Ten konec je šťastný, jakkoliv je to málo pravděpodobné, protože Antoniovy lodě se vrátí, oni se nepotopili. A ten obrovský majetek, který Antonio dá, zase pomůže těm novomanželům. A tam jsou hned dva, že, páry novomanželské. Je tam Bassiano a Porcie. A celá ta hra, a je tam Jessica a Lorenzo. A celá ta hra končí v tom zlatě třpitném světě Belmontu. Víte? To znamená, tam hraje hudba. My už nemáme čas číst tu překrásnou pasáž o hudbě, která začíná slovy, kdo nezná milost hudby,
je, a teď je tam výčet toho, co je ten, kdo nezná milost hudby. A je to nádherná řeč o hudbě a harmonii, která zaznívá na konci nejvíc kakofonické hře z toho lidského hlediska, kterou Shakespeare napsal. Víte, a prostě vše zdá se být dobré, dokonce je tam vedlejší záminka s prsteny, která se vyjasní, a vše je dobré, zdá se. Jenom zdá se, protože já jsem přesvědčen, že třeba, že Shylock osobně není tomu závěru přítomen, že jeho obrovský stín tam je. Kdybych byl režisér, tak bych to tak udělal, a bylo by to asi příliš. Ten veliký stín někde vzadu, protože víte, Jessica v tuhle chvíli musí myslet na svého otce. Ona tam moc už nemluví. A nemá ani tu základní jistotu, že křesťané ji doopravdy přijmou do toho křesťanského společenství po té, co se zřekla svého otce. Ale přeci jenom i pro každého křesťana, víte, když se někdo zřekne otce, tak je to prostě něco, co se nedá pominout. A já myslím, že ten Shylockův stín je jednak velmi reálný a velmi temný, protože připomíná tomu zlatému světu Belmontu, kde se všichni budou mít dobře a budou žít v takové té zlaté kleci. Víte, ta jedna z těch skřínek byla ze zlata, ale víte, možná je to náhoda, ale já mám obavu, že to náhoda úplně není. Představte si, že ta pravá skřínka byla z olova, tam byl portrét Porcie, kdežto v té zlaté skřínce byla umrčí lepka. Takže když čtete ten konec této hry jako takový konec zlaté mládeže, která nemá žádné materiální starosti a žije tak trochu mimo tento svět, tak v tom Shylockově velkém stínu a v té zlaté kleci s umrčí lepkou máte jisté memento, které, myslím, má svou váhu i dnes. Děkuji vám. Thank you so much. Otázky s tím. Pan profesor souhlasil s dvěmi otázkami, protože pan profesor musí běžet ještě do divadla. Tak jestli jsou, prosím, mluvte do mikrofonu, aby to bylo zachycený na tebe. Já bych se vás chtěla zeptat, kdy jste měl teď jistě na to 17. Byl jste tím režisérem a mohl si vybrat herce pro postavu Shylocka. Věděl byste, kdy by to bylo české prostředí? Ano, děkuji vám. Tak víte, věděl, já jsem několik takových lidí viděl a musím říct, že byli všichni úžasní. První byl například pan Price, Viktor Price ve Vinohradském divadle, který byl naprosto skvělý Shylock. Naprosto skvělý Shylock byl Bolek Polévka. Já jsem ho zmínil. To bylo pro mě velké překvapení, protože já ho znám jako skvělého klauna, jako klauna od Pána Boha. Ale to, že dovede zahrát tak, že to bylo na Hradě a tam jste neslyšela špendlík spadnout, víte, když odchází z té soudní síně. Čili to není můj výmysl, to je realita, čili opravdu u nás herectví Shylockovské má velkou tradici a naši herci to, myslím, zvládají naprosto, naprosto skvěle. Takže víte, já jsem o tom nikdy nepřemýšlel, už proto, za prvé nejsem režisér a za druhé vím, že tady ti herci schopni zahrát tuto velikou roli v tom rejstříku postojů i řečových, které ta role obsahuje, že jsou a že jsou naprosto vynikající. Opravdu naprosto, moc jich vážím. A ta role je průbířský kámen, to je opravdu těžká role. A dopadla
Vždycky skvěle. Já se vám přiznám, já jsem neviděl špatného šárka u nás. Vlastně si nespomínám, že jsem viděl někdy špatného. Káťo, porad, někdy byl šárek v Národním divadle. Děkuji vám. Takže takhle bych vám odpověděl. Jestli máte další dotaz, tak... Vůbec nemusíte, prosím vás, to je jenom nabídka, víte, já si myslím, že ode mě je to povinnost poprosit o otázky, třeba, že nemám čas se zdržet dlouho dneska, protože mám ještě jedno vlastně představení, ale víte, dělám to, protože já mluvím za sebe, kdežto ta otázka může mě monitorovat k tomu, co vás zajímá, tak proto jenom, ale není to vůbec povinnost, je to jen možnost. Ano. Já bych se chtěl zeptat, mohl byste srovnat Sherlocka s dnešními moderními bankéři? Nebo je to vůbec možné? Já myslím, že to možné není, víte, protože od té doby uplynula hodně dlouhá doba a myslím i z toho, co jsem řekl o Sherlockovi, je asi jasné, že tuhle paralelu bych udělat nemohl. Něco jiného je ten fakt, že bankovnictví svým způsobem se vyvinulo z toho půjčování peněz na úrok, že samozřejmě. A to bylo už ve středověku, zatímco ty bankovní domy vznikaly právě v té renesanci. Tam vzniklo bankovnictví. Ale ne v Anglii, to vám je hrozně zajímavé. The Bank of England vznikla až na samém konci 17. století, kdežto Banco di Genoa například, Janovská banka, banka v Benátkách, a nebo ten finanční rod Fuggerů v Německu, tak ty měly banky dřív, než Anglie měla banku. A víte, kdo plnil funkci bank a půjčoval? To nebyli vždy lichváři, byli to například zlatníci, byli to londýnští obchodníci, kteří byli velmi majetní. Ti nejmajetnější, to byla vlastně aristokracie obchodnická, byli velmi movití a bohatí. A víte, velmi ctění, vážení občané, měšťané města Londýna. A byli rozděleni podle cechů, to byly ty obchodní korporace, takže bylo několik textilních korporací a zlatníci měli korporaci, byla korporace tesařů a já nevím, všechna řemesla myslitelná. No a ty zlatníci byli často nejmovitější a částečně to bylo proto, že v době, kdy neexistovaly banky, tak ti zlatníci vlastně zastávali jejich funkci a půjčovali dost velké částky. Ty obchodníci vstoupili do dějin Anglie, to se málo ví, ale víte, oni financovali i tu, já tomu říkám, první bitva o Anglii, to bylo rok 1588, kdy do Anglie se valila invaze katolických vojsk, především španělské loďstvo. No a královna Alžběta a Privy Council na to neměli, na takovou drahou válku a na obranu peníze. Anglie neměla starou armádu. No a nebýt mimo jiné obrovské podpory od londýnských měšťanů a finančníků, kteří byli, třeba že ty banky nebyly, tak by pravděpodobně nepostavila to anglické loďstvo, které potom mohlo čelit těm. Čili víte, ti finančníci někdy hráli nesmírně pozitivní roli v dějinách, že konkrétně Anglie, opravdu nesmírně pozitivní a svým způsobem jedinečnou. A přispěli i k dalším věcem, ale to už by byla jiná, to už je jiný příběh, o tom mluvit nechci. Takže promiňte, když vám neodpovídám přímo na vaši otázku. Ta dnešní doba je složitá, já sám trnu, když slyším slovo exekuce, a které s tím souvisí a tak, a vím, že tam může docházet k hrozným věcem, ale bankovnictví se stalo tak součástí moderní doby a moderního podnikání, že ta paralela s tím raným, s tou ranou renesancí a pozdním středověkem vlastně platí jen velmi částečně. Že jo? Vždycky jde o to, jak se to dělá.
A jak je to užitečné celému společenství. Že? To je asi ta základní věc, kolem které se to točí. Ano, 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 určitě, určitě. Ano. Děkuji, chtěl jsem vás poprosit, jestli byste se krátce mohl zmínit o tom procesu toho překladu. To znamená, vy jste nějak konzultoval ty historicko-kulturní skutečnosti šekspírovské období, nebo jakým způsobem jste došel k tomu svému překladu? Tak pakliže máte na mysli překlad této hry, tak to je hra, kterou jsem nedělal na divadelní zakázku, tu jsem dělal sám pro sebe. A nejdřív jsem odjel do Anglie a tam jsem opravdu strávil, jak jsem řekl, určitou dobu a četl jsem kolem. A víte, mě to strašně bavilo tohleto, protože ten shakespearovský překlad, to není, že překládáte zleva doprava. A tam zacházíte ale nejenom s reáliemi takzvanými, ale s celým myšlením té doby, které bylo radikálně jiné. A mě to vtahovalo a vtahovalo a navíc je to velmi užitečné pro ten překlad, protože když znáte všechny tyhle věci, včetně to myšlení, konkrétně myšlení o lichvě, když je to lichvář, že? Nebo portrét, jak vypadala představa lichváře, tak to pro mě byly nesmírně důležité věci, které mohly potom, oni za mě ten překlad nikdy tyhle znalosti neudělají, víte? Ten překlad musíte se rozhodnout sám nakonec, ale když máte tyto kontexty, tak máte šanci udělat překlad, který není věrný každému slovu, nemůže být, víte? Už to slovo quality of mercy, já nevím, jak říct anglicky, to je tak těžké, víte, ta angličtina je tak absolutně jiný jazyk. Ona nejenom jinak znamená a jinak zní, ona jinak myslí doslova. A říct the quality of mercy, můžete říct anglicky, je to nádhera. Ale česky to těžko je kvalita slitovnosti, hodnota slitovnosti, ale to není ono. Víte, ta kvalita je daleko neutrálnější v té angličtině. Tak to je jeden z detailních problémů. Jinými slovy, ta moje odpověď je překládat Shakespeara podle mě, ne pro každého překladatele Shakespeara, ale podle mě to znamená se velmi věnovat té době. Takže já 30 let napůl vězím anglické renesanci de facto přes Shakespeara a napůl žiju současný život a zajímá mě současnost a moderní doba samozřejmě. A to rozkročení je hrozně zajímavé, víte, protože je to taky takové zrcadlení. Já jsem pochopil, za co všechno vděčíme té raně moderní době, které se říká renesance. Tam my začínáme. Takže pro mě to byla pak i vášeň, takže nejsem jen překladatel a myslím si, že je to geneticky dáno, že asi lidé vždycky chtěli vykládat texty. Víte, že je to vlastně, jo, v kontextech, že je to touha určitá. Jo? Já proto vlastně nemám, jako kromě toho praktického opodstatnění, že to prospěje tomu překladu, ale pro Boha to ještě není dostačující důvod, že jo? Čili ten důvod je vlastně iracionální a asi bych vám řekl, dělám to, protože mě to baví, prostě je to takhle jednoduché, že asi, a vidím v tom hodnotu určitou. A to i přesto, že třeba ne všichni to mohou sdílet, ale mnoho čtenářů to sdílí k mé velké radosti a já mám krásnou zpětnou vazbu a to mě teď velmi, víte, drží, protože přeci jenom, že víte, takový ten pocit, že třeba člověk mohl být užitečný lidem, je pro mě hrozně důležitý. A k tomu patří i tohle, k tomu patří i ta velmi náročná práce. Ten překlad je vlastně pak desetina toho celého úsilí. Že? Totéž jsem udělal s Hamletem, s Králem Virem, se sonety. Na sonety jsem málem v Londýně skolaboval, víte, protože tam bylo špatné ovzduší a já jsem trávil přílišnou dobu v té British Library a roztočila se mi tam hlava, takže jsem vrávoral po silnici jako opilý po ulicích a bylo to jen toto vyčerpání, jak mě řekli doktoři. Ale nelituju toho a myslím si, že ta práce potom i v té sonetové knížce nějak je přetavená do radosti a do něčeho, co snad nějakou hodnotu, samozřejmě ne nepomíjivou, to vím, ale určitou hodnotu má a tak mě o to moc jde. Já to říkám už proto, že jak bylo oznámeno paní Dášou Seftonovou, tahle přednáška se koná v rámci shakespearovských
velkého Shakespeareho jubilea v příštím roce, tak proto ta trošku obsáhlejší odpověď na vaši otázku. Je to, u mě se to má takhle. Ale je to téma na úplně jinou věc, na přednášku o překladu a o těch problémech, které vznikají při překládání, ale to je opravdu jiné téma a neméně fascinující, musím říct. Děkujeme, pane profesore, že jste s náma sdílel dnešní večer, Gabriele, my taky moc krát děkujeme. A pokud byste někdo měl zájem ještě se s panem profesorem setkat v blízké budoucnosti, tak 19. listopadu bude v Městské knihovně v Praze společně s Gabrielem a potom 3. prosince bude tam též s panem docentem Karlem Olivou. Děkujeme moc. Já děkuji vám. Děkuji. Děkuji vám, děkuji vám. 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 Dě